Tak jo, všichni vás vítám u dalšího videa, jak vidíme, tady je story o Sea of Thieves, že je ta tam. A jdem se podívat na Piráty z Karibiku. A poprvé jsem to nestihl přímo ten den, kdy to vydali, protože jsem měl nějakou práci a nemohl jsem dříve. A počkat, jsem tady dokonce takhle. Jasný, všechno mám loknutý. Jde na to. Pirát's Life. Pokud mi k tomu nic neřekl. Nevadí, dneska to jdu solo, příště to asi půjdeme s partou, ale dneska to projdu první solo. To se začalo tady tím, no, teda je to zajímavě udělaný. Já tohle je poslední. Poslední počítám, že byl nějaký boss souboj. Super, takže dostanu nějakou knížku nebo jo. No, jasný. Můžete se vsadit, že tahle baba bude zase vládkyně moře, jak bylo prostě tím, no, já tak skvělý kus. Tak asi nemůžu vzpomínat, jak se jmenovala. Ty čarodějnice, asi zřás, jasný, že to prostě paní moří. Tady žijete do ní kecám, ale prostě o tohle nový charakter a všechno, co se prakticky stalo v sodku. Tady mě film hra takový prakticky už nepatří tady do toho storu a prostě ten celkový starý příběh už prakticky není. Není na čem zakládat, všechno se to prostě bude rozvíjet směrem k Pirátům z Karibiku, my jsme to měli jasno. A ohodnotím to, až dojdu v poslední příběh. Samozřejmě solíčko všechno, takže ohodnotím až na konci, jak je to dobrý nebo špatný. A, jasný, dobrý. Jo, jasně, jediný člověk, který tam bude, mě tam bude muset zatím. Jo. A proč mě chytal, lidem celou dobu pouští zpátky do světa živých? Jo, jasný, víme, že to jsme nejde z počátek. Super. No, ukaž mi, co to já počítám, že pojedu do toho střihu, protože samozřejmě první budu muset nejít a nějak to prostě celý rozjet ten příběh, takže počítám, že pojedu do toho střihu, do toho portálu té jiné dimenze. A co mi dáš? Něco? Co mi ukáže cestu? Nebo jako já vím, kde je střed mapy. A tak, ok. Dobře, asi rozsypit cukr na to, na ruku. Nebo možná sůl. Teď mi jednu vlepí. To bude bez tak křída, jenom mi vlepí. No tak ne, no. A to měl tak vážně ten oheň tak blikat. Ok. Portál, To tady je Marvel? Nebo jako co? To se zmenší na tom, na malýho trpaslíka a půjdu na tu lodičku? Tak asi ne, no. Ok. To se docela těším, možná to, že to bude fakt nějaká hádanka, možná že to bude ani něco zajímavější. A nebo prostě pojedu jenom do středu mapy, abych prostě viděl v určitý čas ten... Jo, já vím, tak jako... Dej mi ten denník a já pojedu. A tak... quest. Jo, je místo, kde můžu prostě žít. Krásky se navěky. A všichni piráti ho mají v srdci. To tím, jo, jasný, kde se můžu blablabla. To jsou všechno věci, které pěkný. Minion Hander, ano. Jasný.
Pirátů. A jasný, chápu, já vím, jak funguje Ferryman. Tohle bylo fakt složitý. Čeká, že to bude fakt jako nějaká hádanka, že musím něco hledat a to, a ne, že mi to poví příběh, proč tam mám jet, jak tam mám jet a co se mi tam může stát. Jako beru, že Ferryman prostě, vím, jak funguje Ferryman, mám jeho příběh. Vím, no, nevím přesně, proč se zabil, nevím před kým utíkal a to, ale vím, co jeho práci a co dělá. Čekal jsem, že to bude něco složitější, než že mi to prostě hodil přímo před ksicht. No tady tuhle bránu, jsem čekal, že to bude fakt jako střed mapy a ne, zrovna tady ta. Nevadí. No nic, tak jdem. Asi zase světýlka. A vyrazíme na první storyčko. Všechny, všech pět si projdu solo. A pak na konci řeknu, jaké to bylo. No nic, tak jdem na to. A je to tu můj pirátský sen je o tom, aby tohle storyčko bylo dobrý. A to starý, který bylo zmařeno, nevyšlo v ní več. Take me to the other world. OK. Loading, jo, nezvyklý. Wow, to byl dlouhý loading. A je to vítr? Hello. Hello. Ježišmarja. Oh, to by připomínalo, já tady mám psa svýho, sakra. Jistě nedám. Nic nemám, sakra, neblbni. To je můj papoušek, sakra. Já tady sebou nemám. Nic, budu se vytáhnout. No jo, co by pes svýho chlupáče tady dělal. Hej kluci, taky máte svý. Počkat tohle. Dobře, je to vlastně ten. Já ti z Karibiku, to jsi chtěl říct, že to je jako ta scéna. A on je to prostě tak dělaný. OK, ale jsem bez hlubce. Zajímavý. Kdyby aspoň nějak mluvili, nemohu interagovat. Jo, vlastně beru, oni byli. Vím, že jenom pluli pod tým. Ale i ve filmu. A ah, maják. Tady jsem. Ty junior, jo, sedni. To bude zajímavý storič. Dobře, tak tady to... O, super. Aha, tady to. Něco nevidím. A jediné, co mě zamrzlo, že to jak mizely ty lodičky s těma pirátami, tak to vypadalo divně trochu. Ale nevadí. Zatím super. Lodě. Můžu po nich střílet, že bych je potopil, ale to asi těžké. Dělat blíž. Jsou reální lodě, nebo jsou to jenom prostě skripty, jakože plochý? No, možná budou reální lodě. Ale celkově ta mlha vypadá, že je to krácená. OK. To je novinka. Zvláštní. Dobře, jak to nedělo vlny okolo mé lodi, ale vypadá to prostě to posunuje na jednom místě, jenom obraz a moje loď stojí teď to trošičku zvláštní. A nebudu kritizovat grafiku, to je potím super. A jenom prostě někdy ty. A mé oko. Mám řídit? Nemám řídit? Jako kam jedu, nebo? Asi bych měl řídit, že? Ježišmarja. Nebo tam mám jet? Já nevím, kam mám jet. A něco tam vidím.
otočit? Můžu se pohybovat sám vůbec? A nechci nabourat, kurňa, tady v alternativ... A nebo se hejbu, nehejbu se? Hejbu se. A nevím, kam jdu zaparkovat, připomíná mi to ten... A Shipwreck Bay. A zase nebude šik. Modrý stromy, teda modrý palmy. No modrý, spíše švělový, ale... Není to zrovna můj vkus, barvy. Vám budu říkat. Jo ne, počkej, to nevypadá jako... Break, break. Jako teďka, když vidím tu kostru, protože se potom to víc připomíná jako Crack and Fall. A to není kostra, aha, to je kostra lodi. Jelikož nevím kam jedu. Tady to nevypadá, že po tom moři bych měl asi moc jít, vzhledem k tomu, že mi to vyprsklo přímo před tím ostrovem. Asi půjdu tady. Okamžitě na ten ostrov. Tak jo, lodička zastav. Kdy jdem se na to podívat. Ať. To je zmáně. Hop. Ježíš, nebyl mít troška vody. Ne, nebudu ti nosit celou cestu, ježíš. Hello, je tu někdo? Přátelští? To je jedna z těch soch, co má Ferryman. Takže bych měl zazvonit? Můžu zazvonit? Nemůžu zazvonit. Říkal, že tady bude nějaká recepce. Jeskyně. Burn bright, accursed light. Upon tales of old and ill deeds. Long. Alchemila lanterna? Počkat, sakra, si neměl vzpomínat na to. Lanternu klasický. Šestka, já jsem viděl, že to je na číslo. Jinak ten ohýnek nevím, jestli něčemu je, ale to jsem mohl vzít. Jo, je, když mluvil o tom ohni. Nadával jsem. Jasný no, dobrý. Původně jsem si chtěl vzít ten ohýnek jenom na to, jakože vypadá pěkně, ale tak tady na otvírání taková složitá hádanka. Mrtvý muž neříká žádné příběhy, jo. To je jasný, jak může něco říkat, když... No, tam, že tady tohle musel zapálit. Hele, nemůžu si vzít ten meč? Mu pomohl kapitánovi. Už to je Racek živej? Hell. To potřebuje dál rozsvítit. Chlapci, přiznejte se. I. Dík. A toto ještě počítá? To zapálit? Sakra. Jo, mám 2 ze 3. Já tak to. Where is the... Kde je ten poslední? Počítejte tady, dobře. Skoro to asi nemůže. Nemůžu zapálit takto? Nemůžu. Samozřejmě, že nemůžu aj. Tu hluboká voda. Tajná cesta. Hello. Jo, tady je lanterna. Super chlapi, jde vám to dobře. Mám... Vzhledem k tomu, že vidím, že jsou tady většina mrtvých, tak já jsem moc nedopadl dobře. Zatím si připravím jako nějaké pohádce. A ranky jsou extrémně jednoduchý a... Když ten posun nabádá takovou tu atmosféru. Mi vyprávě přímo příběh. Ok, oni to si daleko nedošlo, vzhledem k tomu, že tam leží tvoje mrtvolá asi. Zas propíchneme tady človíček. Nazdar kluci, můžu se taky napít? Ne, co? Bavte se. Po smrti máte dost času se bavit. Tadá, tadá.
Jo. Píváte, pijete. Je zabil sakra. Takový zvláštní, že mám prostě duchy a mrtvolí ve světě, kdyby se nikdo neměl normálně dostat. Aha. Jo, tady ten asi zabil určitě. Něco na ně připravil. Lead handle. Vážně, to jsem šel celou cestu, abych zjistil, že tady něco potřebuju do prkínka dupovýho. Tak kde to je? Můžu hádat? V nějakým z těch těl. Ale to nemůže, jo. Ale já jsem nechtěl vzít psa. Sakra. Kdy? Les. To je nějaká cesta. A za vodopádem něco je. Ani nebo by to dostalo na začátek. A tady něco musí 100% být. No, jasný. Mně nic jen tak neujde. Secret. Cestička další, já jsem pane bože RPG hráč. Já prozkoumám každou mapu detailně. Takový věci musíte schovat mnohem líp. Tak šup. Otevřem a jdem dál. Nemá na lanterna. Zase jsem zapomněl. Cestka. Ne, já jsem něco tak nemám. Malý parkour. Nic extra. Pravdě moc na ty jeho řeči nedám a neříkat taky nic moc zajímavého. Strašně se opakuje. Já beru, že to je prostě hodně teďka dělaný na tu scénu, jakože by to navodil ten příběh, ten pocit toho, který, ale nic moc. Jako, celkově ta grafika a okolí je bezvaný, vypadá to skvěle. Ale že by mě nějak zaujal ten celkově ten příběh a to co... Ty jsi si zabil psa prakticky, to není soudil celý most, on už rýchá. Juniore, můžeš vylíst? Juniore? Říkaj, že jsi Google, já tam nepůjdu sám. Juniore. Bože. Dobrý no, jsem si zabil psa. A na co jsem si to otevřel, prosím vás? A vidím nějaký to. Je, aha. Pec. Mi to nenapadlo hned, ale není to něco, já jsem si nemral moc věcí z... No tak dobře, jsem si nemral moc věcí z outpostu. Vláhem, Kiri! Je mi to líté, já jsem tě nechtěl zase krout, ale tak... To se stalo, no. Ah jo. To je začátek. Nechám psa zavřenýho v tým. Paracím mostu. Hej, jak kudy dál? No. What is this place? Happened? Vidím. Vidím něco? Teď tohle potřebuje dolů. Jak to dostanu dolů? Dobrý, tímhle to asi ještě dolů nedostanu, takže ještě nikdy tady musí být. A lanterna, můžu hádat, že to budou těch dvou skeletonů tam dole, že jo? A nebo nějakým takovým plvým šikovným místě, kde se budu muset prostě vracet a potom vyskákat zpátky, nemr. A ti dva skeletoní mi budou dost podezřelé na tom. Nikde nic nenajdu, což jako nevidím. Tak to vypadá, že je to tam dole. Jediný rozumný místo. Nebo tam dole pod tím, tam je nějaký sklad. Kluci, nemáte tady lanternu, kterou bych mohl rozsvítit? Ne, co? Taky nedostanu tam nic. Pod vodou, že by? Já tam nevidím žádný další oheň, který by... Nevím tady páčku, nevím tady nic. No, se tak první věc, na které se asi zasekl. Na chvíli. Že by? Ne. No, vodopád už není. Kde by tady to?
A? Chlapci? Je s váma? Nemůžu. Ty sobci. Aha. Auto. Tak jedem, kluci, ne? Pojďte trošku. Je tady na vrchu další ta lanterna. Ne, tady nic. Jdou někam? Nebo tam spí? Nebo... To byl dobrý skok. To byl. Jo, jedou dál. Super, tak já budu se zpátky na vrch. Sorry kluci, počkejte na mě. Hnout. Malý parkourik zase. Hop. Stihnu, voda. A zase zapomněl jednu lanternu vzadu, no. Ježišmane, mrtvý muž neříká žádné příběhy, já to vím. Můj pes je tam zaseknutý, tady podíš v takovým, sakra. Trošku soucitu. Šli na výlet a... A skončilo to takto, no. Co to je? Počkat, to je ten kapitán, který jsem vedl a dotáhli se ten poklad, jasný. Ale můžeme dát ten pohárek třeba? Nebo jako... Okay. Postavme těch pirátů a nevím kam dál jít. Za něj. Nikámo teda jako... Vidím, že z toho zlato úplně využil. Zvaným způsobem, že to za to stálo. To už vej dál, na věčnost. Já jdu. Já jdu nevím kam. To! Prkinka dubovýho. Měl si přeskočit prvně na to vedlejší a potom tam. OK. To trošku nečekal, že mi tady tak šibalsky odrbou. Budu po mě chtít víc skákání. Zatím to je dozločí vinná cesta. Nemůžu v ní nic bránit, jo. Chápu, kdybych neměl meč, tak abych si to... Je to na něco zajímavého? Mně nejde šestka na to. Aha, tak jde zpátky, jo. Tak nejde zpátky. Mě potřebuji ještě tady, mám přeskočit. Malý parkour. A, zaskočím moc brzo. Počkat, mi to zpáhne tam, nevadí. Cesta z toho pomalu chůzí. Můžu. Můžu. Tohle musím chodit pomalu a tady na vrch můžu běžet. Vlastně no, OK. Nesmí skákat tak brzo. Zabává právě, že když to dojde na kraj, že mě to zhodí dolů. Tak to tak asi ne. Bude musím. Bude úplně na kraj. Jo no. Další očividná hádanka. Další malý parkour. O, sakra. Tady asi vývojářům nabourávám. O, rovněm ten feeling z toho, jak tady nabuzovali pocit tu atmosféru tou cestou a vším možným, ale wow. Tohle je zajímavý pohled.
Můžeš mizet, prosím tě? Level 2. A prolezeme to, co jsme viděli, viděli, jasný. Nic nového. Ještě něco tam vyskočí, sakra. Já se to chci screenshotnout na to. Na náhledovku. OK, tak jdem dál. Mám to zapálit? Jo. No, se to otvírá teď tím jedním plamínkem, jak vidím. Zajímavýho? Hello? Anyone? A to se něco probudilo. Ty lidi se probouzí. Ne, maják se probouzí. Tales of the Dead. OK. Chci říct, že ta hudba v pozadí, ty vy asi mohli uslyšet, ale je docela dost pěkná. To mi líbí. OK. Nevím, k čemu to je, ale určitě... No, tak to nemůžu použít. Mám rád, když mi prostě vývojáři ukážou cestu, do které můžu jít, prostě oblast, kterou můžu prohledat, to mám rád. Něco jak Dark Soulovky. Ukážu vám, kam máte jít, co můžete dělat a prostě běžte si to prozkoumat. Fajn. Počkat, kdo? Odkud? Ještě nemůžu něco zapálit. Já jsem si měl po těch lanternách. Já tady vidím, že jednu lanternu budu muset někde zapálit. A i další. Možná dvě, tři. Ježišmane, kdo tady na mě mluví, odkud? Hello. Nevím, o jaké písničce mluvíš. Jo, všichni se to platí jednoho dne. To se říká život. Sakra. Kdy mám jít? Co mám dělat? Já ještě se chtěl podívat ten navrch. Tam dostat, teď tu doma asi ne. Moment tak. Eye down there. Ye paid the warnings no heed and set foot in sailor's grave while ye still draw breath. Tam na vrchu? Risk of marooning yourself here for all eternity. Now that be what I call true pirate courage. Not like the scurvy sea devils who stole me plunder and jailed me up. Okay, kámo, nevím, jak se k tobě dostanu, nevím, kde jsi tam na vrchu, ale vím, že jsi na vrchu, tak. Hello. Pozveš tím pomoct? Co tam hledáš? A to je nějaký kemp? Nějaký kemp, to je nějaký easter egg na něco, nebo ne? Někde tam bude to něco podstatné, když něco takové najdu, tak to... Ale mě zapamatuju a pak to využiju, ale momentálně tady nevím nic, ale... Per. Rád bych si to četl, ale nějak se mi nechce. Nevím, IT. Příběhy o cocku mě zajímaly a tady to mě nějak tak... Jo, počka. Torčka, super. Hledal. Dá taky zapálit. Něco se tady dá zapálit? Give me more. Co to se dá tady zapálit? Nevypadá. Dá se vzít ten pouch? Který prosím tě neví. Mám tady důležitou práci. Co pak to je? No, vidíš. Trošku romantiky, soukromí. Tam je křížek. U nějaké rozbité lodi, u nějakého stánku, nebo co to je?
Ale to vidím něco líp. Ne, aha. Rozbitálo nějaký můstek a to ježišmarja. Puh. Já to ze mě srandu. Není to tu? Tohle je jako to scénáře extrémně. To znamená někde tady? Ne. Tady. Jo, jasný, v klidu, nebo spíchej, mám tady jiný věci, které řeším. Když dolů, tak si tam neměl lozit. Tady nemám na tobě čas, tam si tady našel nějaký pukat a chci si ho vykopat a prostě nemůžu si ho vykopat, protože si přesně nepamatuju, kde to ležel. Ty vrátím tady proto. Já, vlastně u něj kámo, hele. Z jakého úhlu se na to díváš? Tři palmy, vidím z toho úhlu, vidím tam kámen a tam je cosi. Palmy, kámen. A cosi to. Ah, to si děláte legraci ze mě. Nebo celou dobu tady předtím. To se dívám na to z toho úhlu veškerýho, zdálo se mi, že tam je prostě cesta tam, on je to nakonec tady, tak krble. Teda se hra se tam pěkně vydrbala. Need to unlock, hele, a bych řekl, že to bude jiný tady, vzhledem k tomu, že tady podle mě bliká ten klíč. Bych měl dát? Ej, dej mi ten klíč. Aha, chápu, jen tak nedáš. Sníz dolů. Není problém. Ale. Per. A hned vám ukážu, kde to je ten poklad, kdyby vás to někoho zajímalo. Tak. Tady je ta hospoda. Tady je ten. Tady je ten blbec mluvící a tady předtím to prostě je. Tady se to celý rozkopatý posem. A nakonec si řeknu, a mohlo by to být tady, ale je to blbost. A já mám špatný klíč. Klíčky, no. Ježišmarja, tam mám od toho blba. Já si myslím, že to je klíč od té truhly. Nevadí. Ale zkusím tady najít další ten EO candle. To je kde? Jak to mám zjistit, pána boha? Tady projít? Oh, aha. Oh, what the heck? Where I am? Ale mám mapu? Mám mapu. Počkat, tak já si to projdu znova. No tady mám mapu, tady mám to záchytný bod, abych věděl, kde se nacházím. Kde mám hledat za kredu? No, to bude zajímavý. Někde prostě na konci. Bude ještě jeden pokud. Teď budu muset najít, protože samozřejmě chci najít. Nevím, k čemu mi bude, nevím, co v něm je. Maják, palmy a někde na konci. Počkat, tady vidím ty dvě rozbitý lodě. Aha, to bude na úplném konci druhým. Je někde tam vzadu. Jasný. A tady ještě něco je. Deníček. Per. No, tady už se není. OK. Myslím, že jsem připravený jít dolů. A jít dolů, jít po toho blba. Ano, ten gejčky si vezmu s sebou, že by se to hodilo, když bude v tým. Čau kluci, a i když, já tady položím postavit. Hrajete šachy?
Nechce to pomoct jako? Já vám pomohl? Další deník, super. Já vím, že mám mít pro něj návrh, ale já nechci co dobu tady po mně ječí, když se tady snažím to. Jak se vám teda vyšplát návrh? Jsme u toho vůbec. Asi tudy, něco co podobno. Ah! Ten kejčky budu určitě potřebovat na to, abych ho osvobodil, ale... Kašlem na něj. Nepotřebuje zachránit, vzhledem tomu, jak je ukecaný, aby tam mohl zůstat ještě pár stovek let. Něco zajímavého? Pane bože. Ale já si chci podívat tady na ty místa, které mi nejsou normálně přístupné, ne? Pro ně se proskoumám, potom budu pokračovat příběhu. Něco zajímavého je, tam to vypadá, že to někam vede. No se tady dolů. A! Já zdar, kámo. Už asi nepomůže nic. A bude tady. A tady nebude nic. Oh bože. Něco tam vidím, něco tam vidím. Jestli to povede k němu, tam mi klepne, ale já doufám, že ne. I když možná, že jo. Ne, tam tudy jsem mohl projít za ním. A může? In need to unlock. Vidím tam nějaký pounč s penězma. Počítám, že bude i v té truhličce, co jsem tam našel, ještě nenašel klíč. Ježišmarja. Ja, aha. Možná ještě trošku blíž. Možná ještě trošku blíž. Nic novýho. Super. Já se dostanu tam. Bude nějaká cesta ze spod... Ne. A tady tam nepíše žádné gatekey, nic. Mám jako gatečky. Už je na prd. Já jsem tady půl zpátky. A co s tebou, kámo? A jasný. A dej dolů. A, jasný. To jsme otevřít. Kde jsem nechal ten klíč? Jo, tady. Bože, to je otravější než kdokoliv jiný. Ještě nemám rád, a to tě sotva znám. Ale viděl jsem skeletora, který potřebuje hlavu. To by mě fakt nenapadlo. OK. To něco, teď jsem přišel tam, co si otevřel. No tady se jdou podjetí normálně. A malo? Nevadí. Jasný. Ale, Olli. Nikdo něco nechal.
Promiňte, ale fakt jeho. Já moc ukecanej na mě. Kdybych tam 15 minut nehledal ten poklad, ale mi tam pořád nemluvil o tom. Chce dolů, že musí prostě vylít výš a takový. Bylo by to dost příjemnější. Já se tady někam dojet nebo něco? Tady prostě jenom tak. Mol. A co tam je? Tam nic není. Jenom voda. To by kecáš, kámo. A nemůže bych tady mohl pod vodu? Nic zvláštního. OK, tak jdem prohledávat dál. Velká oblast chce spoustu prohledávání tady zas. Pirate I once was, but I can still put the fear into them what knows me. I know you can hear me, ye cowardly curs. Drop what you're doing and get this bridge in order. We've a ferry to catch. Ready to catch? Okay. Ale... No, hurá! Jík, aspoň něčemu seš užitečnej. Tak jestli jdu správně. Ale... Oh, ne. Sailed into the Sea of the Damned. It were a happy accident, for we were fleeing our enemies with a whole pack full of their plunder. By and by, me crew starts to grumble about returning to the living world. But I'd have soonest stayed with me loot for all eternity, rather than risk it out on the waves. Aha, aha. To je fakt zajímavý příběh, to mě nenapadlo, že jste se tady zasekli, když jste vlezli do světa mrtvých, kde vždycky byla jenom nehoda. Že jste neměli šanci se dostat zpátky, to by mě fakt nenapadlo. Per další. Meníček. Ale já myslím, že když mu dám tu hlavu. Jo. To mě napadlo. Jak můžeš říct, že to tělo není tak hezký jako to předchozí? Vidíte to hromádka kostí a pár hader. Jo, no jo, jasný, zapal oheň. Počkat, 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 počkat. Je něco, co? Ne, nemůžu, ok. To můžu? Nemůžu. To můžu? Hody? Co jsi to trefil? Bohomilem? Ježišmarja. Ne. Další jasný. Jasný. Ale... Jakým způsobem se to dá dát na vrch? Nedá co. To nejde na vrch. Já to tady projdu do kolečka, ale vím, že tam ten jeden blaze je tam na vrchu. Ale... Nevidím žádný další, tak... Budu se vymyslet, jak to dát na vrch, protože používám... SV, ale nemůžu to dát výš. Mě trošičku trápí, možná budu muset poučit čím, protože spříma tím zrcat. Nebo něco takové. Ty naotočím, ať to mám nachystaný. Nedá se to dát víc. Otočit. Jo. Ne.
Aha, mhm. Tak, teďka bych to mohl... Ne, teďka to nechci. Ježišmarja, se to přepíná zase. Jo, už tomu chápu. Když to chytnu tady za tu stranu, tak to navyšuju. A na té straně to dávám do boku, jasný. Super. Bylo jak pro blbce, ale nevadí. Fakt, to by mě nenapadlo. You'll find no welcome passage on her decks. Those hooded fellers are what you might call in charge around here. Okay, to vím, že v podpolu nejsou ani žádní dobří lidi. The only way you'll sail aboard that ship is to stow away. I wonder if their little secrets still be stowed about here. Hmm. The key to me cabin, after all these years. The keeper took it when he ratted me out to the others and they set him on me. Me ship will be a sight for sore sockets, sure enough. But this moldy old body won't last 5 minutes out there, so I'll need ye to be my transport once again. At least till we reach me ship. Take me to me ship with the red sails, and I'll see ye safely aboard that ferry. Okay. A fair deal. Co si děláš? Hej, tak aspoň nebudem mluvit. Super, bude ticho. Jak, je to nějaká rychlá cesta dolů? Píí. Nějaká rychlá bezpečná... No, dobrý, je to zase projít. Super. Kyrie, co tady ležíš, sakra? Neválej se. A máme to práci ještě tady tímto. Tuto hlavou. OK. To mě nenapadlo. Golden hair. A piece of advice. Always have a secret way back to your own ship. To me, cabin. Okay, ale z toho, to bych je. Kepím. Goldy, ale vím, že to je někde na konci. Někde na konci. Tady na chvíli položím. Místo. Podle té mapy u toho kapitána někdy tady na konci má být nějaký tak. Nejsem si jistý kde. A rád bych ho našel. Takže mi dejte chvíli. Jestli jít celý rozkopu. A nebo jako to budu kopat úplně zbytečně, protože vidím, že to tady je vykopaný a vlastně ty goldy vedou tam do toho a tam nic není. Ale co, když si tě položím? Ne, tam nevyskočím. Ne, to se nedá. Když? No jasně, to bude pod tamto molo, no. A tam se nic není. To je dost blbý. A tam jsou věci.
Nevím, okej, to budu zjišťovat potom, soustředí se na příběh, nebudu tady dělat blbosti a jdeme. Tady s storíčkem, jdeme mu otevřít tu jeho kabinu, kde by mělo být asi jeho tělo, počítám. Nebo neposlouchat, co na začátku mluvil, proč píše o tu hlavu nebo tak. Takže... O, je dost možný, že to bude jeho tělo. Mimo useklý a prostě zavřeli do toho. Se dá těžko zemřít. Ježišmarja. Dobrý žeby? Ne. Jasný. Dobrý zažra vrch po žebříku. Jako ty... Hele, ty plachty jsou docela pěkný. Zelený nádech s červenou vypadá zajímavě. Neříkám nic. Super, tak je to jeho tělo. Door in my cabin, for here is where we be parting ways. There's a rowboat over yonder that'll carry ye onto the ferry, quiet as a church mouse. But I wonder, do ye really know what's waiting for ye below her decks? Not all treasure is silver and gold. Me crew are free, and me conscience is clear. But I've still plenty of thinking to do. Perhaps one day we'll meet again. Now take the key and be off with ye, before ye find yourself trapped here for good. Cabin keys. Made an old sea dog happy today. This key's the least. Watch where he step. The treasure what cursed me may still be lying about. Ok, našel jsem všechny neníčky, to je super. Počkat, to je ten poklad, že jo, vzadu, co tam se viděl svítit, a nebo ne, to je blbost. Je tu něco zajímavého. Ale já tady nechci ještě, já beru dobrý, dopluju na tím, ale... Já hledám ještě jeden klíč od té dané té... Tam od toho, od té lodi. Jak se do ní dostat? Ale já to ještě trošičku projdu. Já vím, že zdržuju storíčko, že už se tady dost tak zabávám, ale... Hej. Chtěl bych vidět, kde je ten klíč. Nevím, mě to zajímá. Pro chvíličku to trvalo, ale tohle knížky, tohle záznamu se tady toto dá najít, krom toho, že tady bylo to prostě takový, a oh. Ta shallow hrob, Dáš mi klíč? Malo řekl, že tohle docela dost zajímavý, protože mi to hodně zabralo času. Na tohle přijít. Protože... To, co se tu stalo, bylo trošku složitější. Přišel jsem se nějaký ty deníčky znova. Potom jsem došel do taverny, kde byl samozřejmě ten... Tíže na té mapě, ta jsem našel po té pokladu a našel jsem asi toto. A bylo jasné, že tady něco musí být, protože... Jinak by to nevedlo prostě o toho křížku z té taverny až semka. Got my key, but without the treasure map, it's no more than a monument to poor Dougie's despair. Yeah, yes, yeah. Some swabby or other will have taken it back to town, I shouldn't wonder. I'll happily share the spoils if you can find my treasure. Yeah, some old man has lost it. I'm like, what's it got to be? There's precious little of it left in Sailor's Grave. Můžu jít zabrat mi to tiky dlouhého najít. Pěkný velký kopání. Můžu mi dát ten klíč.
Jo, je to strašný, já to vím. O smrti je to hodně těžký. Hej. Hordouky, tady máš. Treasure? Doggy's treasure, sure enough. Oh, what a glorious day. Let's see if my key still fits, and then we'll share what's inside. No super. Takže se někam dostáváme, tohle bylo strašně zdlouhavý. A můžeš vydat ten klíč. Já mám rád takový haranky, ale... Co tam je? Medailon, co mám dělat s medailonem? Co mám dělat s medailonem? No dobře. A jsem zase dokončit quest po Porduka, to prohlu, co jsem našel, co jsem vykopal. A nedá se to dokončit bez kapitánové hlavy, takže jelikož se můj odezda, to už se to nedá splnit, ale pokud to budete dělat, tak musíte to udělat dříve, než vrátíte kapitánovi hlavu. Jinak nachází se to u těch skeletonů s těma šachama, kde je ten klíček od těch kabiny, kde jsou ty poklady. Nic, příště to udělám, ještě vám ukážu, jak se to dělá, ale momentálně se budeme zpět dál na příběh. Já už se tady stavil dost času na to, abych to zjistil a nějak se k tomu dostal a bohužel nedá se to. Hop. Hop. Ty. OK. Já si bych měl řídit. A kam jedu? Ani nevím. Jo, na tu loď. Loď je kde? Někdy u přístavu, ne? A nebo že by to bylo tam? Tam dálí vzadu? Ježišmarja, jak jsem zmatený, tak opač špatným! Že by se připojil nenápadně k Ferrymanové lodi? Počkej, že se vlastně dostáváme k Ferrymanovi do lodi a ta... Wow. Reaper tam jde. Super, bude další duše, jo. Super, jak moje posádka. Ale můžu se tady přichytnout? Tak, pa. Prostě. Open the door! OK. Tak to? You who have lingered in this forsaken place, who have learned the price of breaking the pirate code. You have suffered under the weight of chains forged by your own misdeeds. And now your time is served. Though you shall not fully remember your time in this place. Perhaps some remnant of understanding will accompany you when you step through my portal and return to the living world. Perhaps not. And we shall meet here again. For now, we must make sail, and quickly. For strange ships now patrol these endless waters, and ours is the longest voyage of all. Okay. Jdete pryč? Nebo já jdu pryč? Ale já můžu pryč? Nemůžu pryč. Jdem pryč? Nebo jako... OK. Ale máš si zpátky ten kanón, vidím, že máš jiný kanóny. To je zvláštní. A můžu použít kanón, super. Tak kam jdem? Ale to je docela zajímavá postava. Tenhle styl pirátek není nic moc. Je zajímavější, ale taková. Tohle vypadá spíš jak nějaká zpěvačka, jak Bard. Klasických, no, medieval vid těch her. RPGček. Ale Ferrymane, kam jedem? Jaká divná loď, který jezdí tady po těchto vodách. Tady mám sakra dělat. Musím změnit zbraně, na co? Co se bude dít?
Děkujeme, že to vzadu lodičku, mě je to jedno, pokud tato loď bude ke dnu, já si odpůjdu na tam malé lodičce zpátky, mě je to fuk. Don't worry. Jo, tak bude se něco dít, nebo... Dlouhý výlet. A můžu tam dát? Au. Oh. Ups. To asi se nemělo stát. A nebo se to mělo stát asi. Ale, tady jsou kanály. Secret, ale v pohodě. Jakkoliv kdy dám tady ten... Wow. Ok, to jsou tvoje tajemství, to nebudu řešit. Ale... To nemůžu otevřít? Proč mám pocit, že to bude... Ne, aha, já jsem blbec. Vidím zatím. No, super. To bude zase jenom rozsvěcování, to je nic. Nic. Come on, Tuggy. Come to Jack and get the bone. Okay. Jacku, kde jsi? Jacku, kroze. Nazdar. I know what you're thinking. That dog is never going to move. Therefore, I propose a wager. Let's see if I can lure him over faster. Aim it all. Take the keys from his mouth and let me out. Klasická hudba? Já jsem nemusel dávat tu kost na co? However, as I've had no one but a recalcitrant mutt to talk to for far too long, I shall bow to my collegial nature and introduce myself. I'm Captain Jack Sparrow. Though, since you came here to rescue me, you probably knew that already. It was the first of my heroic journey to acquire this, the greatest pirate treasure of all. A golden key to other lands, an eternal freedom. Plundered from the lair of a heartless squid and used to assist in the daring escape that led me to stand before you now. Shiny, isn't it? Mm-hmm. Super. Můžeme jít? Teda... No, mu zmizelo. No dobrý, on zmizel celý, OK. To je normální. Oni se tady vypařují, prostě tady je pára, že jo, je to... Probably enjoys dried biscuits. Wouldn't even tell me how I came to be aboard this sad little ship. The last thing I remember was standing at the helm of the Pearl. As we made our escape. Jako zvláštní ten pohyb, jakože mizí a objevuje se na různých místech. Cannonballing sort of noise. A cannonball. Aha. The scenery is not very inspiring. A kde chceš jako? Aha, dobrý. Now, let's get off this ship before... Stay where you are! That happens. You, from the living world. Why have you interfered with my work? The selfish actions of this barrel have brought catastrophe in his wake. Dire fortune that now threatens to consume the Sea of Thieves itself. That's Captain Jack Sparrow, mate. And I think you may be overreacting just a smidge. I know the true worth of what I possess, and I intend to keep it quite safe. Now, I can see you're very busy and very grumpy, so we'll just be on our way. Silence! You shall be returned to your cell. At this time, key shall be cast overboard into the abyss. What you possess must never be permitted. Ah, sakra. Yeah, vždycky se to nějak posere. Tak už vím, na co jsou ty kanóny.
Hej, tam je ten Ganon, já to vyřídím. Doufám, že to přežijeme jako. She's no ordinary ship. Then upon the waves of my domain, she will find herself well matched. Play your part, pirates. The cannons stand ready. Unleash the fury of the dead upon this. A tak mi pust tomu kanonu, já to klidně budu začít tady střílet, dobrý, v pohodě. No, tohle je meč. Super. No, what the heck? Au! Dáte si ze mě prdel, ne? Není fér, se tady sám, nedodněte. Tak kam nech, dolů nechod, ježišmarja. Musí si ta loď opravovat? Nemusí. Super. To bych řekl, že je fair boy. Já nebudu opravovat loď, oni se tady budou prostě objevovat a budou už do mě střílet, jak chtějí. Ah. Satisfying. I go, au! Hej, to není fér! Řeku! Hej! A, to blbnu. Jsem tam chtěl nasáčkovat. Řeku, kurňa, stři... Proč to tady nenechají? Proč nenechají normálně chodit po té... To je, bylo by to zajímavější. Nestřílejte! Bastardi malý. Je to Kaleona, takže do spodku pěkně. Super, hele, myslím, že jsem mohl asi trošku zasejít hudbu. Protože vy asi fakt neuslyšíte a je to docela pěkná. Uznat. Tak už byste se mohli potopit, ne, koňavi? A zase potápí. Ale počkej, já můžu potopit loď, která se sama potápí, aby se ponořila by to. Jak si, jak ji můžu vůbec potopit? To nemůžu. Ah, jo. Není. Není tam nějaké speciální místo, kam mám hitovat, protože ona stejně, když se potopí, tak stejně nová vyklad. Mě poslouchat toho, co po mně chce, že? Když tady do obličeje cannonball, tak to není nikdy dobrý. Au! Nemůžu dělat nic jiného, sakra, jenom střílet po ní. Úplně nejsem si jistý, jestli to dělám správně. Už tady nějakou chvíli přestřelujem, počítám, to má být nějaká vždycká přestřelka, nebo něco takového, ale... Nejsem si jistý. A sakra se nějak přibližují, ne? To blízko předtím nebyli. Na druhé straně. Já nikde nevidím, to mrtví, ne? Já to potopili, potopili jsme potop... No to... Já ne. Já to vůbec říkám. A tak se ukažte, pojďte. Povněte dozadu. Povněte dozadu. To mě štve, že jak mezi ten Jack Sparrow dostal to kasí, ten, ou, oh. Ale nesmí vypadnout, tam moc kusy si přijde, ne, nevím, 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 nev
No, já můžu. Ty na mě zvracíš. Au! Ještě. Super. Dobře, ty tady je celou dobu elektrizuješ, jo? Ale můžeš přestat tady poskakovat jak... ...střelenej. No, v klidu stůj, já tě jenom zastřelím, super. Děkuji. Myslím, že ten tlustěch prej. Au. Au. A umří. Teď jsou hnusný zelení se. Čekal jsem, že budou mnohem těžší. Vzhledem k tomu, jak vypadají, zase čekal, že budou mnohem těžší na zabití, ale tak. A zlobím se. Je to jak skeletoní, akorát vidím. Uj, co to je. Olalalalala, klid, klid. Teda... Já jsem říkal, že budu trošku víc, než tady do ní 6krát nebo 7krát seknu a stýpne. Ale nevadí. Je to zajímavý. To dost jednoduchý, čekal jsem, že to bude mnohem, mnohem horší, ale... Ani to nemí, že oni se nedostává, ani ten jed nebyl nějak tak zvlášť jako... Nevím, jestli se to změní na volné moři, nebo je to tím, že jsem tu sám. Jsem si jistý. No, ale tak jdem zastřílet. Takže, jo, to je z toho klipu. Traileru, jak tam bude. Au! A do vás už to přeháníte. A žerte se ol... cool. A žerte se železavý parchanti. Jako spravujeme, můžeš to prosím tě už zabít? Jsme to na výletě. Na sakra. Jdu to zpět, jsme to na výletě. Ježišmarja, já jsem už plán nechce ani přibližovat, já jste škaredí. Andeš. Au! Ale víte, jak se blbě míří, když do mě střílí tu tím? Ty tam zůstaj na chvíličku, já se musím něco vyřídit. Nikdo po mně nebude střílit, kudě mi se tady... No, já nemám ní náboje. Nehehe. Beru to zpět. Ježišmarja, tady ten hnusák. Zvracející kurňa všude jakýsi blbosti, ale nic to nebere. To je dobrý, jakože vzhledem k tomu, že i když stojím za ním, tak se mi prostě vyplatí víc do něj sekat, než do něj střílet, protože to zbytečně, protože ten jen neubírá tolik. A to aby to vadilo. Oh, what the hell? OK, to byla dobrá kanonáda. Krásný na pohled, ale bolestivý na vydržení. Já, zdají to bude třikrát tolik, než ty si tam zabil jednoho. Paňme, to mi už dorazí tady to. Ováda. To už bude. Hej, máte dobrou mužku, skeletoni. Raskeletoni, ale vlastně nejsou skeletoni. To jsou tady ti možky, kamarádi, nebo co to je. Já nevím, jak bych to nazval. Možky mrtví. Možky nestvůry. Kam se potápíš zas? Nepotápěj se! Hm. No. Jsi to něj sekl? Podl? Kde zas? Kde? Kde? Hello? Někdo sem leze? Jo, tam je loď. Takže počítám, že zas bude útok, jo? Tady budu vylízat na palubu. Nebo... Ty to ti fakt vzali? To si děláš legraci. Super. Jedna jediná věc. Jeden blbej kráb. A... Máš držet jenom ten poklad.
a zabít toho kraba. Ani jedno se nezvládl, sakra. Co to máme jít? Enough? Abych neřekl. Pacajem, vrať se ty zbavělče. Bojuj jako muž. Teda chobotnice. Wow. Ještě jsem ho zasáhl. Podám, může bojovat. A jsem na to dost dobře jdem. No. No tak nic, prej. Ne, Jack Sparrow. Why did you not heed my warning? Sorry. Já si dělám, co chci. And our enemy has the treasure in his grasp to fulfill his dark ambitions and lay siege to the Sea of Thieves. Already his plans are in motion. Deep beneath the waves. You have caused much harm this day. However, you fought bravely. I shall return you and your vessel to the land of the living, so that you may continue to fight. Fight to save all that you have endangered. Fail, and you shall bear witness as this world too falls under the shadow of Davy Jones. Na první stoličko pěkný, ale docela nezajímavé z toho důvodu, že prostě vím, jak to skončí, že nějak to pokračovat musí, takže dobrý. Jinak něco mi to připomíná, jako jsme oživili třeba Flameharda, když jsme vrátili jeho lebku, oživili ho, vypustili jsme největší zlo na moře, tak jsme teďka udělali prakticky to sami, akorát s Davy Jonesem, takže to je rutina, Ferrymane, to je rutina. OK. A tady se juniore, já jsem tě postrádal, celou dobu si byl pryč. Tak kam jedem? Jsou ty lodě prázdný. Může potopit? Tak jako, já jedu bez toho, protože... Já to zkusím. Asi nic nestane. Můžu do ní střílet. Ani noha je. Pájem. Tak nic no, jedeme naplno, ne? Pájem. To kde? Kde to jste pták? Nazdar. Hej, kapten. Tohle není SpongeBob. Are you ready, kids? Hej, kapten. OK. Ale trošku hum muziky by si užil. Proč se ten pirát vypadá jako Kubiška za mladá? Jiný ostrov neznám. Ou. A nic. Takže tady náš příběh začíná. Tady začíná nový story. Tady začíná nové Sea of Thieves. Ala Piráti z Karibiku. A já myslím, že jsem si tohle zdroličko docela užil a těším se na další. Jo, tohle bude zajímavý příběh.